Vítejte na klinice plastické chirurgie Formé. Dovolte mi vám představit jejich lékaře. Ráda bych vám představila pana doktora Michala Dychuse. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Já jsem přemýšlela, jak uvést tento rozhovor a napadlo mi asi obligátní sen motivace. Já jsem v dětství chtěla být první tmavou prezidentkou České republiky. Naštěstí pro naši společnost se mi to nepoštěstilo, ale tak mi napadá, chtěl jste vy být vždy lékařem? Je to tak, už na základní škole mě lidské tělo fascinovalo prostě tím, z čeho se skládá a jak funguje, takže potom medicína po gymnáziu byla logickou volbou. A jste z lékařského prostředí? Nikoliv. A překvapila rodiče vaše volba? Myslím si, že ano, ale vždycky mě podporovali. Byla plastická chirurgie oborem, který jste vždycky chtěl dělat? Plastickou chirurgii jsem chtěl dělat od doby, kdy jsem viděl seriál Plastická chirurgie SRO. Nevážně. Ale vy jste to dotáhli, vy opravdu plastickým chirurgem jste oproti spoustu jiným divákům. Je to tak, já jsem po medicíně pracoval na několika prestižních pracovištích, včetně kliniky popálení na rekonstrukční chirurgie v Ostravě, včetně potom oddělení plastické chirurgie v Třinci. A teď jste v Praze a jak se vám podařilo dostat se do kliniky Formé, také prestižního pracoviště? Je to tak, že vlastně na klinice Formé jsem se poprvé objevil v lednu roku 2020. A ta zdejší atmosféra a ti lidé, kteří tady pracovali a pracují, mě jakoby natolik okouzlili, že potom, když vyšla ta možnost tady operovat, tak jsem už neváhal. Si myslím, že jsou nejenom majitelé kliniky Formé rádi, ale také klientky. Jaká je vaše specializace? Tady na Formé klinik nejčastěji provádím operativu prsu, ať už to jsou redukce prsu, modelace nebo augmentace. Potom to je operativa břišní stěny, to znamená abdominoplastiky, spojené často s liposukcí, či liposukce samotné eventuálně. A nebo to mohou být kombinované výkony, kde operujeme třeba prsa a břicho najednou. Pane doktore, máte nějakou vyloženě oblíbenou operaci? Mezi mé oblíbené patří operace břicha. A proč? Protože efekt operace je velmi výrazný a klientka po výkonu odchází s plochým břichem. Když se rozhodnu, že se stanu vaším klientem, co mám očekávat od první konzultace? Při první konzultaci si s klientem vždycky musíme vyjasnit, jaká má očekávání, co čeká ode mě, jak já mu mohu pomoct. A říct si, jestli jsou ta očekávání reálná či nikoliv. Pane doktore, už se vám někdy stalo, že jste musel klienta odmítnout, že jeho očekávání byla naprosto nereálná? Někdy se to stává, ale většinou se snažíme s klientem vždycky najít nějaký postup, nějaké řešení, kde se naše představy v podstatě protnou a na dané operaci se shodneme. Bydlíte v Ostravě, pracujete v Praze. Kdy máte volný čas? A co v něm děláte? Ve volném čase se rád věnuju své rodině, to je moje absolutní priorita. A mimo to rád cestuju, sportuju, hraju golf. Máte děti? Mám dceru. A už víte, co vaše dcera bude dělat? V tuto chvíli netuším. Bude politik asi. Tak já vám moc děkuji, pane doktore, za rozhovor a budu se těšit, že se potkáme na klinice Formé. Rádo se stalo, také se budu těšit. Na viděnou.